Nejdéle fungující server na poli českého roleplaye je zpět z verzí 2.0 a tyto změny si nechceš nechat ujít. Gang vždy dbal na to, aby svět, ve kterém žijete, byl navzájem propojený a promyšlený. Ať už to je propracovaný vládní systém z politiky a voliči, státní složky nebo média, najdete tu něco, co nikde jinde nenaleznete. A v tomto prostředí můžete být opravdu kdokoliv. Podnikatel se svým vlastním biznisem, který zaměstná ostatní hráče, zkorumpovaný senátor, který ovlivňuje zákony ve prospěch svých chlebodárců, nebo člen sboru San Andreas State Police, který bojuje každý den proti zločinu, a to i když vás láká druhá strana. Můžete se stát mocným členem nelegální organizace a vydírat politiky skrze média. Dovolte mi, abych se představil. Jsem někdo, komu není lhostejná budoucnost státu San Andreas. A není mu fuk, kdo zrovna je u pomyslného kormidla. Alexandre, vyzývám vás a republikány jakožto celek okamžité demisi. Nebo vstoupit do gangu s moderním street vibem a uvařit ze sebe hudební legendu ulice. Přišli jsme se bavit, naučte tu svými děti. Zúčastni se tuning srazů, nelegálních závodů a spoustu dalších příležitostí, které tvé postavě obrátí život vzhůru nohama. Hlavním lákadlem Gang 2.0 je kompletně přepracovaný nelegální obsah. Všechno jsme udělali custom. Vybrali jsme komunitou nejžádanější skripty a vytvořili heisty, které mají hlavu a patu. Krádeže vozidel na zakázku, vykrádání domů s novým tier systémem a smysluplným lootem, banky, bankomaty, nové obchody a velkolepé klenotnictví. A samozřejmě zbrojnice sekuritky. Hlídaná profesionály. Vysoký risk s vysokou odměnou, která ti může změnit hru. Už nečekej předem dané baráky, které zmizí pár minut po restartu. Teď je všechno součástí propracovaného systému zakázek. V tom postupuješ nahoru skrze sbírání zkušeností a nových úrovní. Tablet je tvůj průvodce. V něm najdeš kšefty, soutěže v leaderboardu, shop i objednávku schůzky se speciálními NPC, které ti zas vygenerují lokace, kde můžeš koupit nebo prodat atraktivní zboží. Od materiálu pro výrobu drog až po dlouhé zbraně. Nic není zadarmo. Platíš XPčkama, penězi a hlavně riskuješ. Policie se totiž může o tvých aktivitách dozvědět a nikdy nevíš, odkud na tebe najede hlídka. Drogy jsme dotáhli na úplně jinou úroveň. Jejich efekty jsou vizuální i mechanické. Spoustu druhů semínek a z každého jiný druh trávy. A ještě jejich ceny na ulici se každý den mění. A k tomu frakce mají varny až na 6 druhů tvrdšího materiálu. Chemikálie můžeš kupovat u jiných skupin nebo za vyšší cenu u speciálních NPC. Sklady postupně upgradeuješ kapitálem a odemykáš nové levely s většími výdělky. A pro gangy, které nebavilo pořád nahánět NPCčka po downtownu, jsme připravili vlastní dynamický systém jejich spawnu. Jestli ale máš srdce dobráka, tak tě čeká přes 20 nových legálních jobů a brigád. Každá práce je propojená s XP systémem, takže čím víc postoupíš, tím lépe placené zakázky dostaneš. Zkrátka propojený celek. Každý systém je logický, navazuje na ostatní a přináší víc zábavy než kdy dřív. Živý svět, který reaguje na každý váš krok. To je Gang Roleplay 2.0. Tvůj příběh, tvoje volba, tvoje San Andreas.